Téměř mrazivé ráno v hotelu Surf Motel v San Simeonu. Vstáváme je půl sedmé ráno, jdeme se podívat na pláž a je opravdu zima. Mám na sobě mikinu, svetr a bundu a šálu a na autě je námraza. Po kalifornských vedrech opravdu příjemná změna. Jak si představuju ráno v Pacifiku. Je pak zima, na autě je námraza. Na pláži ani noha, ale neutěšená, krásná. Jsme v San Simeon. A kam jdeme? Do moře? K moři. Hele, chaluhy. Za chvíličku nás čeká prohlídka San Simeonského hradu. No a pak se budeme přesouvat směr k Křížový bříč. Jsme národní parky. Ty vany jsou docela velké, to se neznám. A z ospalé pláže jsme se pomalu přesouvali k Herstovu hradu v San Simeonu. Již měsíce dopředu jsme objednávali časový vstup na prohlídku. Měli jsme lístky na 9 hodin ráno. Herstov hrad je veřejnosti přístupný denně, je možné navštívit několik okruhů, my jsme si vybrali okruh s názvem Grand Rooms. Lístky doporučujeme objednat dopředu online, protože o prázdninách je pak na místě již téměř nemožné sehnat něco volného, nebo musíte opravdu velmi dlouho čekat. Z parkoviště se nalodíte do autobusu, který je zdarma a který vás vyveze do kopců až k samotnému sídlu. Prohlídka s průvodcem trvá zhruba 45 minut, pak je možné si venkovní prostory prohlížet dle libosti sami, jak dlouho chcete. Dolů vás pak zase zaveze zdarma bus, který jede zpět do návštěvnického centra. Nejvýhodnější je přijet opravdu hned na první prohlídku, protože pak se hrad velmi rychle naplní velkým množstvím lidí a už tady není příjemně. Herstův hrad nechal v roce 1919 postavit magnát William Randolph Hearst. Dvojnásobný člen sněmovny reprezentantů za demokraty a neúspěšný kandidát na starostu New Yorku zbohatl vydáváním novin, mimo jiné i bulvárního New York Daily Mirror. Honosné sídlo má rozlohu 51 hektarů a tvoří ho 165 místností. Jenom ložnic je 56 a koupelen dokonce 61. Nechybí tenisové kurty, vlastní kino, největší soukromá zoo na světě. Sídlo projektovala Julie Morganová a když Hearst v roce 1951 zemřel, nebyl dům ještě dokončen. Dominantou je venkovní bazén Neptune Pool s rozlohou 155 metrů čtverečních. Ten byl ale v době naší návštěvy vypuštěný a probíhala jeho rekonstrukce. Randolph Hearst se stal inspirací pro natočení filmu Občan Kane. Jeho samotného to ale nesmírně pobouřilo. Ještě před samotnou prohlídkou jsme zhlédli asi 45-minutový film o Hearstovi, který vyprávěl o tom, jak jeho otec zbohatl těžbou stříbra, jak se malý Hearst dostal s matkou do Evropy, což ovlivnilo jeho lásku k umění a architektuře.
V rámci prohlídky interiéru jsme navštívili budovu Casa Grande, která zvenku vypadá jako španělský klášter. Hned první místnost byl přijímací pokoj, ve které hosté čekali na hersta, dávali si koktejly, případně si s ním povídali. Na stěnách jsou nádherné renesanční a barokní gobelíny. Ve své době tady pobývaly takové hvězdy jako Winston Churchill, G.B. Shaw, Charlie Chaplin, Greta Garbo a další. Hearst i jeho pomocníci pátrali po celém světě po starožitnostech, středověkých gobelínech, mozaikách, čínských nefritových ozdobách a porcelánu. Obrovská jídelna napodobuje středověký rytířský sál. Má naprosto gigantické rozměry a obsahuje předměty z různých epoch. Najdeme tady gobelíny a jsou tady kostelní lavice, dřevěný strop a obrazy svatých, korouhev s rodinnými erby ze Sieny. Občanu Kaneovi byl Hearst zobrazován jako nestvůra toužící pomoci. Zdor svému nacionalismu a válečnému štváčství byl politicky ale na středu. Po opulentní večeři si hosté mohli zahrát kulečník v hracím pokoji. Na závěr prohlídky nás čekal vnitřní římský bazén, který se nám teda líbil o hodně víc než ten slavný Neptunův. Možná to bylo tím, že tady nakonec voda byla. Při projektování neměla architektka Julia Morganová lehký úkol. Pořád se něco předělávalo, protože byla přivážena stále nová a nová díla a exponáty, takže se již postavené zdi bořily a předělávaly, aby se to tam všechno vlezlo. Navíc Hearst byl prý nesmírný protičkář a detailista. Po prohlídce hradu jsme se ještě na chvilku zastavili u oceánu a pak se už přesouvali směrem na východ k Národnímu parku Sequoia. Takhle se krmí veverky. Přicházíme k našemu pokoji v motelu Three Rivers. Tady je vstupní branou do Sequoia parku. Toleček, malá lednička. Výborně. Tak co pak tu máme dobrého? Já si dám ryb a steak, protože jsem neměla týden maso skoro. A ty si říkal, že si dáš tady. Sizzling fajitas. Tak uvidíme, jak to bude. Ryb a steak. Fajitas. Bylo to nádherně. Ale já myslím, že to bude dobré. Tak ochutnáme. Okay.
I was a cheeseburger or a quesadilla? Jedlí. Po týdnu bys snědla i vlka. To pravda, já se nepojím, nejdu. Tak jdem na to.